No, můžeme začít? Dobré. No, na úvod si dáme jednu smrtelnou hru. Neznámka! Čože? Neznámka! Ano, táto je z kategórii smrtelných hier, ale len pre jedného človeka. Tuto, kto veľa návislí, tak tá je smrtelná pre dvoch ľudí, a to konkrétne pre Igora a Michala. Hra sa volá Dvaja v tom. A princíp tejto hry spočíva v tom, že dvaja, oni musia rozprávať naraz rovnaký text, pretože oni tvoria jednu osobu, hej? To konkrétne teda Igor s Michalom a Richard spoločne s Ondrom tvoria druhú osobu. Tieto dve osoby medzi sebou vedú dialog. Pozor, nikdy sme to nehrali v inej kombinácii, jak v tejto, práve kvôli tomu, že tej pravej dvojici po vašej pravej ruke, to znamená tá Geňová dvojica s Ondrom, týmto ide celkom dobre. Tej ľavej, to zvláštne nejako nejde. To si 3 roky. A v podstate my s touto hrou zistíme nejaké, či nejakým spôsobom Michalova a Igorova šedá kôra sa prepojili. Za 4 roky sa to zatiaľ nepodarilo. Čiže dnes večer sa stanete svedkami toho, či to vyšlo, alebo nie. A v jej fotka by sa mohla menovať muži, ktorí sa teší. OK, už to jediná, ktorý sa vzdelí o to, aby sme mohli začať, to je to, že si musíme vymyslieť, kto vlastne, medzi kým príde k dialogu, medzi akými dvoma osobami. Skúste vymyslieť napríklad zamestnanie, to je na vás. Čiže, skúste povedať niečo? Prostitútka. Ako? Popeláš. Robáš. Policie. Už sme dělali. Áno, už sme dělali tieto veci. Ostrojte sa, teraz nevadí, nájdeme dobré niečo. Skúsi ešte ďalej. Pojišťovák. Ako? Pojišťovák. Pojišťovák možno není zlý. Čiže pojišťovák by mal byť, ale podľa mňa z tohto logického dôvodu Igor spoločne s Michalom. Sme klient. A vy ste klient, ktorý moc to možno ani nechce, ale je tam násilný pojišťovák, ktorý za každou cenu chce predať svoj produkt. Hej, a môže sa tým pádom v tomto momente začať hrať, ktorá sa venuje Dva v tom a začíname teď. Dobrý den, jakou nám môžete nabídnout pojistku? Dobrý den, mám zde několik produktů, které vám přijím. Protože to dobrá rada nad zlato je jen tak dál. Domy, auta, kolo, belgrády. A pojistil byste mi auto proti nehodě? Samozřejmě, narazil jste na toho správného člověka. Já vám pojistím auto. Škodě. Tvárde polovodiče. Škrabance od vandalů různého typu. Pojišťujete i proti živelným katastrofám? Jejda. Proti jakým živelným katastrofám pojišťujete? Počkej. To jsou katastrofy. Když například vejdete do katastrofy a chcete ze stropu se valí nějaká grupa obětí. No, tak, pojistě, no,
proti jiným živelným katastrofám. Tomáš! Blank, myslíš, jak mi s tím kůl udeš? Tak. Hned kont, chceš se dělat jako druhej pořadí. Když ten blesk udeří jako rum, tak do toho prsknu jako junior a řeknu, ale dost ty blesku, radši nechme na pokoji. Promiň, teď jsem se rozhodnil. Máte nějaké desatero správného pojišťování? Samozřejmě. Zaprvé. Nepojíš. Zrachovku. Před pojišťovnou. Za druhé. Uděláš hodob, dokud zrajlání nám není na... ten máš společný chlápek je po mrtvici. Polívka! No, pojďme se ten hru, kterou jsme nehrali velmi dlouho. A hra má velmi jednoduchý názov a o tom vlastně aj pôvodne rozdělili se to možno na ten 4 etapy. Hra se jmenuje Co byste nikdy neslyšeli od... Je to taká vec, kde každý ide sám za seba, keď to niečo napadne. Akurát si musíme vždy povedať, môže to byť jeden, dva, vystrelujú, je to úplne jedno. Co by ste nikdy neslyšeli od? A povedzte teda od koho? Od Lenina! Dobre, čo by ste nikdy neslyšeli od Lenina? Skúsme teda, čo by ste nikdy neslyšeli od Lenina teď? No dobrý den, přišel jsem požádat o úvěr, chci postavit takovou vlastní továrnu. Chodit za školu. Tak to se nám celý opravdu povedlo. Otočte mě na břicho. Ještě dále? OK, dobré. Zkusme někoho jiného, ale v principu, chápete, pozor, může to být aj zaměstnaně, alebo nemusí to být konkrétna osoba, může to být aj zaměstnaně, alebo něco velmi typického, hej? Zelenou. Chcete si strínout nějaký druhou trochový zelenou? Zemena jsme už dělali, ale ten je už nevyčerpatel. Fakíňa. Už nebudeme. Dobré, a já zkusím dělej. Ředitel! Školy! Ředitel školy? Ředitel školy, to je dobré. Mám tady dva gramy za bůra. Tu školu tak nasadil. Jdeme dále? Dobré. Co by to... Ještě napadlo, otočte mě na břicho, ale... To je tělocvíka zase. No a tělocvíka, možná není sladek, zkusme, že jste někde... Ale to je to také...
Tak zkusme taky nějaké typické zaměstnání dát nějaké. Milenka. Ako? Milenka. Co byste řekli, jestli... Zaměstnání, Milenka. Milenka. Co byste neslyšeli od Milenky? Od Milenky, no. Kvůli mě se nerozvádějí. To je tak chytrá ženská, ta tvoje manželka. Prosím tě, Miláčku, nedávej mi peníze, mám svoje. Nemám tě v plavkách malou prde. OK, dobré, zkusme ještě teda jeden pokus, poslední. Ako? Doktor. Hrobník. Plavčík, hrobník alebo doktor, vyberte si. Mám od hrobníka. Vstávat a cvičit. Dáme si hru, ktorú budem rád, sa z tej hlavnej úlohy z hostia Ondra. Hra sa volá Filmový kritik. Uvidíte nejaké pokračovanie nejakého diela, filmového alebo televízneho. Musíme si vymyslieť, čo to bude pokračovať, hej? A tento filmový kritik nám predstaví to nové dielo, bude sa v tom diele prehrabovať, bude ho pretáčať, späť vrácať, ukazovať konkrétne scény z toho filmu. Ale musíme si nájsť film, ktorý všetci dobre poznáme a skúsime si ho predstaviť o pokračovaní. Čiže čo by ste chceli vidieť ako dvojku alebo trojku? Top Gun! Titanic! Čo to bolo to druhé? Top Gun bolo a prvé to druhé bolo čo? Titanic. Titanic. To Titanic sme hrali, myslím, no. Ako? Razík. Čelka Maja. To je realita teraz, že keď je doky teraz, nemyslím. Čelka Maja, dvojka. Nová 3D. Wow, yeah. Nová kreslená 3D Maja. OK. Čiže skúsme, no, skúsme ešte, prepáčte, povedať nejaké veci. Karkulka 2. Karkulka 2. Už ten vlk opravdu musí být debil. Už je do toho neznova. Se vyhrabe rozřezané těle ze studny. Ale tak to je celko milé, ne? Nechce s tím mluvit Kalkulka 2. Tam možno budú vmiešané, vieš, akože v Šrekovi sa tiež udiali veci, že boli vmiešané iné postavy z iných rozprávok, tak možno tam pomiešať nejaké iné rozprávky, tak je to na tebe. Budeš vlk skutná, tak majú Zeman, že veď? Ne, to je Zeman skutná. No pane režisére, ale máš na výber veľa. A to byl se nevypil tak. Bylo Zeman skutná. Tak si víme, pane režisére, a daj nám len vědět, že čo to já bude. Já jsem kritik, já nejsem režisér. A, pardon, ano. Ale tak, aspoň to, tak to je, Karkulka to bude? Asi Karkulka. Dobré, a jaké postavy tam máš jako představu? Já si myslím, že tam asi musí být Karkulka. Asi tam musí být myslivec. A kdo? Krteček? Tak to je nějaká vážná dvojka. To by se malo velmi trýde. Krteček? Myslíte, že jí sežral krteček? Chutná, chutná. Ty už jsi zase Karkulka, veď? Yeah.
kupe. Co? Hezká kupe. Jsou ti kurva jako velký vole. Že oslovili vzniklo skutečně mimořádné dílo. Pojďme se podívat na film v krátkých pasážích. Nejdříve asi krátká pasáž z titulku, a to je úvodní tanec Kalkulky při cestě na sen. Už tady dává dílo napovědět, že půjde o něco mimořádné. Člověk to lehce přehledne. Já vám to vrátím na začátek. A teď se podívejte schválně, kdo si toho všimne. Pádom, omlouvám se. Ještě jednou na začátek. Teď vám to pustím zpomalně. Teď to zastavím. Lucián to chtěl zastavit, že jde výskoku. Odmetím zacouvat obrázek po obrázku. Tady, tady. Všimněte si toho šibalského pomeknutí. Všimněte si, teď nemlká. No, a v tomto duchu, přátelé, se nese celý film. Takže tuto pasáž můžeme přeskočit, protože tam se vyhrají takové ty klasické věci, ale mě mimořádně zaujala Arie Vlka. Arie Vlka, který se vrací z Afghánistánu. Kde bojoval po boku myslivce, se kterým se vrací. Vlk hraje na malou afgánskou kytaru a myslivec k tomu zpívá zajímavou árii. Pojďme se na to podívat. Tam, tam, tam jsem já.
stala, ta se mi stala, Afganistán. Je tam jen pouč, je tam jen písek, já nejsem vážení, žádnej hejsek. Já jsem tam seděl dlouho v píšku, v mukách, až se to píšku vyseděl si vlka. Tady se pojeli ta zkušená německá režisérská ruka, protože čekali byste, že se vlk pouze přidá, ale jak on kolem toho myslivce během té hry tančí a vilně na něj kouká. To je, přátelé, jeden z vrchů první části filmu. Pojďme se na to podívat. Pasáže. Tady se můžeme podívat na pasáž, kdy se poprvé tyto dva světem protřejí světoběžníci potkávají s nevinnou kákůkou. Pojďme se podívat, jak se setkali na mítince. Dobrý den. Allahu akbar. Pojď píchat. Pro ty, kteří jste to neslyšeli, Brk skutečně řekl tuto podivnou větu. Co by na to řekla moje babička? A následuje scéna retrospektivy, ve které píchá babičku Karlu. Tu přeskočíme. Vracíme se zpátky do děje, kdy zaražená kalkůka zjišťuje, že vlk je jejím dědečkem. Vlk je ten s tou kytarou, kalkůka. Tam jsme skočili scénu, kdy myslivec kung fu výskokem zarazí kalkulku po kolena do země. My se můžeme podívat na tu krásnou scénu, kdy kalkulka skutečně bojuje s oběma, vyskočí a je tam bojová scéna mezi kalkulkou a oběma Afgánci. My si to pustíme zpomaleně. Myslivci, ty máš 34 boule, mě však tamhle letí koule. Jste to chtěli vidět. Já jsem tam pozor celé do kina, je to hlavně.